Čaute lidi, já jsem Lagast a vítám vás u dalšího let's play na hru Super Meat Boy. No, tak nevím to zdržovat, a už tam rovnou půjdem na další kolo. Či jo. Skončili jsme u kola 9. a my, jo, ještě jsem chtěl něco říct, jo. Skoro jsem na to zapomněl. Tohle přeskočíme. A včera ve škole mi Belt, jakože on je hrozně zlý, aby nebyl nějak moc prostý, a řekl, že jsem langoš. Takže od teďka budu langoš, jasně. Díky, Belde. To jsem si vždycky přál, být langoš. No to je jedno, teďka jdeme na to 9. kolo. A co jsme na takovém 15. kolu, nebo i klidně k tomu 20. Zapnul jsem si na mobilu stopky, kdyby něco. Zatím to je minuta a nějak, ne, asi nedávám ani pozor. Minuta 23. Tun. Jasně, rozmlať se tam. Takže complete první level. Ten byl lehký docela. A čím dál tím lehčí další. Nebudu to říkat už. Ne. To už bude těžší. Tohle. No. Ej, ty. To si děláš srandu. Ono se to vrátilo. Bezva. Dobře. Jsem si soustředit, tak moc se přitom nedočkáte toho zvuku. Ne, mluvení, ne zvuku. Zvuk tam snad bude slyšet z hry. No, tohle vypadá dost složitě. Ale tak uvidíme, jenom skákat. Místo toho, abych na to skočil, tak přeskočím. Skvěle. Je geniální. Jo, ne. To je v říti, ne. Ne. Ještě času 3 minuty jsou teprve. Ne. Tohle bude trošku díl trvat, ale tak já to zvládnu snad. Ty sluchátka mi zavazí. Nejradši bych je vyhodil, ale bohužel to ne smím. To jedna hovna. Zase ne. Ale mal by mě prostě vrátil. Ale dost hodně. No konečně. Už bylo na čase. Už bylo na čase, no. Tolik Super Meat Boyů začalo lagovat. To šlo lehce docela. Zatím v klidu kolo. Nechci, tohle nechci. Takže asi
no, 13. kolo. Fajné. Jo. Ne, proč jsem tam skočil? To je idiot! To mě někoho připomíná. Jo, Redmune. Ne, nebudeme se ti smát. Ty jsi borec. Tak stejně jako Belt. Jsou to oba skvělí borci. Plní profesionálové. Jo, já to dal na první pokus. A plus, juhu. Další kolo. Zajímavé. Jo, tu po mě střídají ty. Ne, to bude těžké. No, já jsem to skočil. Zůstaň. Běž. Já jsem tam zůstal. To budou... Ty blb... No, to je vůl. Nebudu tak až tak sprostý. Dělej. Jo. A plus. Pěkně. Další nebudu. Aha, tohle je v klidu. Snad. Jop. Teď jsem. A jsem zde. Ne, já už vím jak. Až se stanu někde. Aha. Co takhle tu pošplhat po tomhle, to by šlo. No, bída, to by šlo. To jde. Konečně mě to trošku poslouchá. No, ne. Tu budeme asi hodně dlouho. Nebo uvidí se. Ne. Jo, na první pokus. Jaké překvapení. Co, jak chtěl A+? Hajzli. Další. Ne. Jo. Ne. Jo. Tohle. To si ze mě děláš prdel. Ne. Skákej tam. Ty idiot. Ej, já jsem ještě přežil. Ne, já už za chvíli nebudu žít. Ne. Skvěle. Teď takhle. Teďka budu muset trpělivě. Dělej. Já moc teprve žívám. Běž, stýd. Zmetek kolo. Takže tohle bude asi konec. Ne. Zkusím dělat ještě tohle kolo. Se nezdá, ale už natáčím 10 minut. Dobře, tak to potom půjde. Takže já se s váma loučím. Čau.